Ahoj děti! Podíváme se na stránku, která je nadepsaná prázdným kruhem. Podíváme se i hned do prvního cvičení a přečteme si zadání na malém piktogramu. Je! Yeah. Tady nic není napsáno, tady je obrázek. Obrázek pastelek. Co asi znamená? Matýsek na růžové kartě tento obrázek drží v ruce a drží v ruce velkou pastelku. Co s ní bude dělat? Na velkém piktogramu ukazuje, jak předkreslený obrázek obtahuje tou velkou červenou pastelkou. Takže tento piktogram asi bude znamenat, že máme kreslit. Nakreslete něco. Podíváme se, jak to opravdu Matýsek myslí. Matýsek nám ukazuje na pastelky čáry Máry Fuk, vyčaroval červenou a žlutou pastelku. Obrázek, který je nadepsán červenou pastelkou, obtáhne červeně. Obrázek, který je nadepsán žlutou pastelkou, obtáhne žlutě. Aha. Takže se do toho pustíme. Tady je červená pastelka, vezmu si červenou pastelku a obrázek opatrně přes Obtáhnu červenou pastelkou. Obtáhnu jsem jablíčko. Žlutá pastelka na hrušku. Změním pastelku. Obtáhnu hrušku, ale tady se mi nedaří. A už je to lepší. Jú, vám se to podvede lépe. Určitě. Hruška žlutou pastelkou, obtažená. Modrá pastelka na švestku a obtahujeme modře. Pěkně. Tak. No a zelená pastelka na hroznové víno. Ale tady to je jedna kulička vedle druhé. Tak teda s tím si musíte dát práci vy. V sešitě, až to budete kreslit. Tak, fajn. Takže my jsme si vysvětlili, co znamená piktogram s pastelkami. Ten znamená nakresli a ukázali jsme si, jak budeme dělat první cvičení.